jsem Maťka, vítám dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Jo, a mám už taky krásného ptakopiska. Ptakopiska? Ne, hypogryfa, mám krásného hnědýho. Vlastně jsem si ho našla tady. Lítali tady asi ještě tři, ale už nevidím žádnýho. Nevidíte, že aspoň máme každý jinýho. Vendo, nechci se vyspat? Je, to je furt každý video. Nechci se vyspat, já vím, ale jo. Prostě lepší, než aby tady byly nějaký příšery. Hele, postel dáme příště tobě, bude to jednodušší. Ne. A vlastně jaký klopa máme tady? Jsi vlastně ani neřekla, co a jak jsi vůbec jako dělali nic. Jo, jmenuji mě Lavenda. Lidi jste věděli, já mám už nedal, ty co. Jsi vlastně ochočil tohleto krásného černošedivýho. A já jsem ho vlastně neměla, protože tam furt byly jakoby tyhle ty, pak jsme tam našli šedivýho, ale furt lítal nad oceánem, takže to bylo úplně na prd. Tak jsem si pak ochočila vlastně tohle krásného hnědýho. A našla jsem, jsme vlastně v nějakém dílu jsme proskoumávali, tak jsem našla tohle krásné stvoření. No vlastně minulým, co jsme vy nevydali, že jo? Jo. Taky mohla říct. A u mě prostě nevyšel díl minulý pátek, protože se mi nahrál jenom jeden obraz a tím to skončilo. A jdem ho zabít. Jo. Jo. Dáme to ze zhora nebo ze zdola. No já mám taky blbý den, že asi budeme muset jít dolů, ale tak koukám, co to tady vůbec máme za bloky stone a dacit. Co to je dacit? Nevím. Ale mám taky blbý den, že budeme muset jít dolů, ale Maky, nechci si tady dát spíš nějak, ne, že to mám po ani nejpotřeba vlastně, když tady bude mít ten hrob, že jo? No. Tak jdeš na něj první? Asi jo. Ty a on je v pěkně hnusnej, ti řeknu, takovej fakt jako, a on je možná staklej. No, ono mě to vzalo do pusy. Aha. Proč mi nepomáháš? Díka, jsem dole pod ním, já do něj flákám. No, by mě to vzalo do pusy. Jako, jenom mě, jeden on, život jsem měla. Mně přijde, že on jakoby je tam staklej, takže já vždycky takhle stačí pod ním jako jen do něj jo. Flákat a je to paráda. Já jsem to vzala právě z té druhé strany a zase mě vzal do pusy. On ti fakt asi má rád? Jsem mrtvá. Na féra, on ti chce papat, ale počkej, takhle 3, 2, 1 a je mrtvej. O, super. Dobrý. Mně se to staklo. Já se na tebe, Vendo, portnu. Přihlásíš? Přihlásím, ano. Ale nedostali jsme z něho nic, já jsem teda čekal, že z něho něco dostanem. Jaj, škoda, já myslím právě, že taky. Jo, a kde jsem umřela? Jo, tady jsem umřela. Pod ním, jakoby. A máme tady dvě čestky. Tady jsou celkem nic moc. Fakt, jo. Hmm. Co to je? Mana power. Nějaká vlna jenom, ale hlavně to mě nejvíc zostává, že vždycky u těch kyklopů většinou právě bývají kozy. Ahoj, fakt tady ty kozy jsou. Kozičky, ale má tady už jenom jednu. Jednu sežral. No a ona byla jedna tady pod ním, co jsem tak viděl. A byla takže mrtvá. Nevadí, já jsem si vzala ty kosti, co tam byly, protože kosti se nám budou pak hodit pro draky, až si nějakýho ochočíme. Což bychom mohli udělat v blízké době, si myslím, teda až nějakýho najdeme v tom podzemí. Bendo, jak se dostaneme nahoru? Snad tudy, doufám. Vodou. A, dobře, tak si běž vodou. Už jsem nahoře. Cože? A vlastně minule nám ani nešlo, tohle dám pryč, nám nešlo s těma krásnýma stvořeníma scházet dolů. Já jsem si říkal, kam zmizel. Máš ho tady. Scházet dolů a vlastně jsme to nějak z Vendu moc stále nevyřešili. No já jsem se koukal do nastavení jako nějak podrobněji, co tam prostě není tlačítko na to, abyste mohli letět dolů. Jediný tlačítko na to, který nastavení jako na to, abyste mohli letat dolů je pro nějaký jiný mod, ale prostě pro tohle to není žádný. To musíme ještě nějak vyřešit, ale jinak jak jsem si v minulém díle u Vendy vlastně vytvořila tohle toho jednoho maníka, tak trochu mi zmizel a nevím, kde jsem ho nechala. No, to by jako chtěl vyřešit. Nechávala jsem ho tady, ale není tady. Nevadí, co? Jinak u Vendy jsem chtěla už ukázat krásnou krávu, nebo to je buvol, a on mi to nedovolil, tak ji ukážu teďka, až ji najdu. Je tady krásná kráva, buvol, kde jsem, je? Teďko, abych se přišel, tak jsem koukal ještě do toho nastavení, není tam vůbec nic taky, zase, tohle, co tam chtěl. Tohle, čučte na to, to je krásný buvol, to je strašně hustá barva. Ukáž. Kde seš? No jdu k tobě. Jo, tady. Čuč na to. Vždyť ta kráva vypadá jak zvratky. Ano, ale je to krásný. Fuj. Nebo je to strašně
hustý, protože jsme to ještě jakoby neviděli. No víš? To si jsme sice tak neviděli, jsme ale vypadá to jak zvratky, takže a ty jestli to chceš zvratky. Mít u nás, tak zákaz. A u nás jsou jenom normální. To je dobře. Což je škoda. Což je škoda, což je škoda. Ne, ne. Ale je. Já jako na féra nečekal jsem, že ten boj s tím kýklopem bude, bude tak lehký. Jednoduchý, viď? Já jsem čekal, že opět tam nás bude chtít sežrát všechno boží. A Maki si sice sežila dvakrát, ale... Ano, jenom mě. Easy. Jednoduchý, tady nemám načtený chunk. Vidíte to? Díra. Máš tam děuru? Já mám tam děuru. Jinak, já jsem někde tady pak plavala, jsem se tady kopala. Je, Vendo, chceš toho, toho no, vodního koníka? Jak ho chytit? Jak ho chytit? Jo, taky na něj teďka koukíš, já nevím. Ale jsou tady dva, myslím, tři. Že tři. A jsou hezký červeno-modrý. Jsou červeno-modrý. Teda jako na féra vůbec nevím, jako jak ho chytit. Ale už jako... máme sedadlo. Sedadlo? Sedlo. To je pravda, no. Musíme získat, ale ty jsou krásný. To pak musíme někde vytvořit asi u nás nějaký velký jezero, aby tam mohli plavat. Vendo, bereš? Jako chtělo by to, no. Já jsem si teďko tady našel stránku s hippokampem. No. A... No, to je na deal, to asi čítit nebudu. Ok, ale určitě si jednou taky pochočíme. A zase by to chtěla asi každý, aby měl jinou barvu. Slepice. Jo? Jo. Je, teď jsem zjistil, že prej se to krmí těma sponges, no houbama takovýma těma bulkama. Jo, těma žlutýma houbama. Ale teda na féra nevím třeba jak tohoto vykraftit, jo, když tady zadám sponge. Ty vážně můžeš mít dokonce i sponge nářadí. Hustý, to jsem třeba nevěděla. Hele, normální sponge můžeš získat z wet sponge. Z web, okej. Okay. Ale... Wet sponge teda na féra, nevím, kdo máme teda získat. Nevadí. Já bych to asi nechala bejt trošku teďka dilema. Na chvíli. No, asi jo. Můžeme se k ně přemístit teďka už domů. No, tak to teda potěž prdel, protože teda nevím jak domů. S tím hippokampem. Já nevím, kde je domov. Tak tam dej waypoint. Mám já se tam mám, počkej, já se kouknu. Já tam právě že nemám, já se klidně... 6000 metrů, to je daleko. Ok. Počkej, tamhle. Už, já tam mám waypoint, tak stačí, když potíš za mnou. Já právě ne. Teďko by bylo dobrý, kdybych do něj mohl nasednout. Lidi, asi se teďka s Vendou rozhodneme, že vlastně poletíme zpátky domů, ale chvilku nám to bude trvat, takže uvidíte, až budeme zase doma. Vendo? No? Ty jsi někde tamhle na stromě, ne? Já nejsem na stromě, jsem pod stromem. Jo, ty jsi pod stromem. Tak okej, okay. Dejte nám chvilku, než tam doletíme. Se musím dostat k němu, víš? Jo. Tak chceš ho schodit? Ne. Už ho máš? Leď. Musíš se rozeběhnout, lásko. Ale on nechce vůbec jít. Já tě totiž nevidím na něm. Tefe, co dělá? Co dělá, debil? Ne, že ti umře. VTF, já jsem z něho spadnul. A já jsem se objevil tam, kde jsem na něj naskočil. A jo. Ale konečně tě vidím, já jsem tě předtím neviděla. No a už letí. Tak okay. Jo, pojď za mnou. Tak, jdeme letět. Kde seš? No nelítej tak rychle, já tě nevidím. Víš, jak já tě vidím rychle, na mapě. Máme stejnou rychlost. Já tě vidím, ale jenom na mapě, já tě nevidím. Chápeš? A proč mě nevidíš? Až teďka tě vidím. Tak předtím jsem tě neviděla. Pojď přímo za mnou. Je tady taky, je to zrovna ten hnědej. A teďka třeba stojíš na místě. No, protože jsem se koukal, kde seš, jo? Tak já už letím. Já koukám na mapu, víš? Kam matíš? Že ono to chvilku prostě trvá, než on se... tím směrem. Tímhle směrem to trošinou. Jo. Že ono chvilku trvá... Je tohle hezký, jak tam je ta modrá, ta... Ty modrý kytky všude. Jo. Že ono to chvilku trvá, než on se ti jakoby rozletí pořádně. Já vím, no. Tímhle tím směrem jenom. Ok. O, tady nějaká místnost. Tam je koukám biom nějaký, který je zeleno-oranžovej.
A jo. Napravo. Aha. Já tě teďko třeba vidím na místě. No, ono se to seká. Ale prostě je problém s tím, že my nevíme, jak máme slítávat dolů. Ok, lidi, jak jsme teďka letěli domů, tak jsme vlastně našli dalšího kyklopa. Takže jsme teďka udělali bungee jumping do vody. Jo. A tady jsou monstra. A Kadmaky, počkej nejdřív chvilku, já jsem se nejistý. Protože... Je, o, tam byla kytka, jak starý lítám. Už ne. Počkej na to chvilku, ještě tam nechodí, neboj. Já se vyspím a najím se. Já potřebuji stejně z nějaký strany tam dojít. Asi se spíš prokopem, ne? Jo, ale vidím normálně, vidíte to, jak se venda seká. Divný. Mně přijde samotný svět, že se mi seká, tak... Což je divný. Počkej, jdu dělat díru, vendo. Ježiš, to je nějaký moc příšer. Moc příšer tam? Ne, já jich tam taky. Tak, jdem po něm? Jo. Jsem tady. Jo, má tady i příšery. Ou. To nejde dobrý. Ale v pohodě, naštěstí s mečem. Ha, už je tady. Ono sežral. Viděl jsi to? Jo, a já dokonce i slyšel. Teďko nějaký divný zvuk. Ale trošku blázní, nepřijde ti? No takový magor, no. Je trošku šílený. Chcem ho zabít, nebo se je vykašle? Nebo zabít. Ale má tady opravdu hodně lootu, což je super. 72 ty krásu má. Ježi, ujdou ještě po mě ty skeletoni tady. Ne, doprčit. Vendo, jsem mrtvá. Žere? Jo. Jsem mrtvá. Tak pojď spadni. Ne. No, mě taky zabil, rychle pojď tak za mnou. Tak tam zůstaň. Dobrý, jsem tam. Super. Kde jsem umřela? Nevíte, kde jsem umřela? Jo, tamhle jsem umřela. Jo. Teďka si žral ovci, jenže já jsem umřela jsi až jsi moc... To, a mě, já jsem umřela moc nahoře. Mně se to seká úplně strašně, nevím, když tam jsem u něj. Já se tam mám dostat. Já se třeba k němu vůbec nemůžu dostat, dobrý. To je strašný. Možná, vážně jsem umřela tady až. Tak, já už jsem zase u něj a flákám do něj. Už mám taky. 40... Nech mě bejt! Zase Maki, ne, no. Mě taky. Dobrý, ale pustil mě, ne, jsem mrtvá. Proč nás portnul ses na mě? Ne, já se portu k němu vždycky, ale vždycky se mi to strašně lagne, když se k němu sportnu. No prostě já jsem šílený. Kde mám můj... On je tamhle nahoře? Vážně? Běž ode mě, nežer mě. On mě žere furt. Je taky. To je strašný. Ne. Do prčic. A vždycky zase mi to laglo. Jako mě taky trošku chvilku trvá, než jakoby to, než se to načte. Už mám 22, Maky, to dáme. Musíme zabít kyklopa. Jo, ty jsi umřel nějak nahoře. Hele, už ho zabijím, on se sekl, v pohodě. Na pozor, dej ten! Nezabij si ho. Hypogryf. Nevím, proč ti jsem vlez, ale máš ho tady. Počkej, já jdu z té strany. Já jsem mrtvá. Jenom ti nesežel to... Mám ho! Dobrý, já jsem se bál, aby ti nesežel hypogryfa. No, to bych asi moc ráda nebyla. No to teda. Dobře, takže co tady všechno má? Samý... ty? Samý divný věci? No, jako jo, jeden jako diamant. Že nic moc. Co to je? Tiberium krystal. Česnek? A váže tady má 3... Nechci být zprostej. Nůžek. Ale tady má taky nůžky. Tady těch nůžek je strašně moc. Proč tady má sakra nůžky? Máš tady God of Block. Jo, tak už budu mít třetí. A bambu shoot. Oh, já mám nějaký krystaly, ale už nevím, kam to mám dávat. No, já to třeba nemám dávat jako nikam, protože já už nemám místo ten vůbec. Ten diamant. Bambu shoot, co to je? Nevím. Hele, Fire Dragon to. Flash. Fakt? No. Tohle si tak beru. To určitě ber. Tohle si beru. Jenže já nemám místa. A ten shattered cobblestone je k ničemu, nebo není? Vezmu si juice. Nebo co to bylo? No, třeba taky nevím. Počkej, já beru ten tiberium krystal, mám vzít jo, nůžky? Jo, to mám, počkej, dej to tam zpátky, to už mám. Tak to tam vem, já se vezmu vodu. Nůžky potřebujem, nepotřebujem? Asi ne. Gunpowder, tady další nůžky. Ale oni se jako blbě berou, jenže já nemám místo. Emerald. To je v podstatě všechno, jakoby, no.
On to tady moc vždycky jako nemá. Musím říct, že u těch draků je to daleko lepší. To teda. Tady mám nějaký lootbagy. Tak to si něco vezmu. Mám tady water bucket, chceš ho nebo ne? K čemu? To nevím. Look? Hele, počkej. No. Proč mě se přeměnily ty diamantové boty na running boty? What the fuck? Vůbec nevím, ale chceme zlato. Hele, asi není potřeba. Dobře. Tak asi jdeme zase zpátky. Ok. I když počkej, tamhle ještě teda koukám nějaká čestka u toho beaconu. Jo, tam. Třeba taky vůbec nevím, k čemu je ten beacon. Viď? Taky nevím. K čemu ten beacon je? Yeah. To snad někdy zjistíme. Asi jo. Tam toho je? Ne, ale já už nemám místo. Já taky ne. Maky, máš na hlavě slima. Jo, vidím. A furt nezeme skáče. Já beru tu vodu, vezmeme ty pláty a cheeseburger. Jsou mrtví. Blue parrot statue to beru. Máš já mám diamanty. No. Nemáš diamanty? Nejsem tady. Já si dám cheeseburger. Ježíš Maria, zase vypadni. Nevadí. Asi zpátky jdem do sedel a jdem domů. Ha, už jsme konečně doma. Díky bohu za to. Díky bohu, no. Trošku jsem mu ubrala skrz kaktusy, nevadí. Chuta. Skrz kaktusy, bohužel, stane se, nevadí. No a v podstatě máky, co jsme všechno přinesli domů? Co máme? Strašně moc věcí, mám normálně i česnek. A víš, co mám já? No. Ale. Co to je? Ježišmarja, kde jsi to vzal? No, tam v jedný tý česce u toho kyklopa. Tak to je úžasný. Máme papouška pro našeho Steva. Máme papouška. Jinak mě napadlo, že bychom si možná ty hypogryfy, bylo to všechno na H. Ano. Že bychom si na ně mohli dát čestky. Mohli bychom. Akát to bych musel mít dřevo. Jo, tady. Tak mám udělat pro tebe? Musel mít dřevo, jo. Tak já udělám pro oba dva uděláme teda čestky. Dobře. Jen teda doufám, že se dělají úplně totálně normálně jako na normální třeba osly a takhle. Jo, tak to ti neřeknu. Hele, schválně, zkusím to, jo? Ano. Dát rovnou na to. A možná i armor bychom si na ně mohli dát. Mohli bychom. Počkej, Ečko. Počkej, myslíš si, že se dají používat ty normální? Jako iron, jako horsový. Hele, nevím. Jo, daj, asi, předpokládám, koukám teďko na to. Jinak tu česku musíš dát na něj ty, já do něj nemůžu, bohužel. Jo. Což je docela zajímavý teda. Už jdu na to, budeš chtít ironovej nebo diamantovej? Diamantovej. Máš to tam, paráda. Chceš diamantovej? Jo. Chcípák. Hej. Jo, to jsem nechtěla. Pravím, no. A schválně to bude fungovat. Co to je? Duch? Jaký duch? Vidíš to? Ne. Tady byl duch. Jaký duch? Tak se pak koukni do záznamu. A nejde to, by the way. Ne, škoda, nevadí. Tam byl duch. Kde byl duch? Tady byl duch. Lidi, napište to do komentářů, že tam fakt byl duch. Lidi, určitě vám Maky ty nějaký mžitky přeočila. Ale houby, tady byl fakt duch a mlha. Byla to nějaká slečna nebo chlap, nevím. Bylo to divný. Jinak koukám na ty armory, koukám no. Hypogryf armory, tak ty potřebujeme asi vycraftit. Jo. Dělají se z... Počkej ale! Ano. My je můžeme udělat z toho horse armoru. Pomocí dvou peříček. Jo. Takže máme dvě peříčka? Řekla bych, že jo. Já si myslím, že určitě. Že stačí... Je, creeper. Maky, ne, běž pryč. Běž pryč. No pryč. Já si jdu lehnout. Protože nechceme, aby nám to zase tej creeper celý zničil, fakt jako to nemám rád. Dobře. Takže já si jdu lehnout, doufám, že se despavne, pokud se nedespavne. Dvě peříčka a nevíš, jaké mám dát? Peříčka, hned ti řeknu. V podstatě, jo, armor... Jo, už to mám. Jo? Jo. Dáš mi? No, dáš mi to? Jo, udělaný? Dám ti. Děkuju. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat na nich. Ale nevím. Ukaž, pojď sem.
Hele. A každý vypadá aspoň jinak, aspoň si zase to jo. Jako poznáme. To je pravda. Tyjo, co si tam hned k němu dám počkat, já tady mám vlastně věci, takže tohle. Je docela dobře, že si můžeš do něj dodat jakoby věci, že tam máš ty česky v něm, no. No, už jdu právě na to. Co abych tam měla do zásoby, samozřejmě ty, pikexy. Já se třeba nechám prázdný, jo, protože kdyby náhodou třeba nemám místo v inventáři, tak šup. Jasný, já si tam dám aspoň tohle, kdyby náhodou. Chápu. Jo, a můžeš mi říct, proč tady tohle? Já jsem se tady jednou nějak jednou portnul a byla tam děura, protože jsem spotřeboval někam. Byla tam děura. Jo. Ty se šíjeli to. Jinak, vendor tohle bychom mohli taky někdy už uspořádat někam na stranu. Jako buď, anebo jako já jsem to tady dával, protože my jsme přece tady nějak dělali nějaký ty mechanické věci. Prostě vlastně, my jsme to možná vlastně neřekli minule v tom videjku. My jsme, já nevím, jestli jsme to řekli nebo neřekli, my jsme si to vycraftili pár věcí jako by ještě v poza videjku, protože aby jsme se trošičku někam hejbli. A vlastně, čekaj, jdem se podívat, jak jsme, tady už to máme skoro všechno nám tady chybí. Teda skoro všechno už máme takhle. No. Tady jsme trošku pokročili v tomhletom, tady v této lince. Jo. U jídla nic, tam jsme nepokročili a tady jsme, myslím, že udělali jenom tohleto. Což tohleto je, že jo, na ty včeličky, takže na včeličky se strašně těším. Ale viděla jsem, že jsme udělali nějaký questík, jo, s tímhletím, s tou helmou. Jsme udělali quest, Vendo. S helmou? No, jak teďka mám na ksichtě. Je takhle, třeba říkám, jakou helmu myslíčku. Jo, takhle, chápu. A, už chápeš? Jo, no a já tu helmu nemám. Jo, nevadí. Což je celkem jaký zvláštní detekt. Jo, počkej, já tady, je taky questík, že máme zabít 10 barakoanů. To jsou ty villageři. Jo. To je zajímavý. Vidíš. No a okej, okay, jinak to bychom ještě možná mohli říct, já jsem tady přišel no, na to, jak tady zprovoznit teda nějakou tu energii už konečně. Ano. Že v podstatě tady máme teda solární energii, na kterou jde takhle krásně připojit takováhle trubka a tohoto je třeba nějaký kompaktor, díky kterému můžeme ušetřit ingoty, když budeme dělat pláty. Takže v podstatě nebudeme potřebovat dva pláty a to kladivo. Aha. Ale stačí, když máme tady ten kompaktor a do toho hodíš třeba jenom jeden ingot, třeba čuž na to, hodím tam, já nevím, tady já mám mana steel, tak já tam hodím platinum, jo? Stačí, okay. Když tam hodím platinum a čuž za jakou chvilku se nám v podstatě udělá plát jenom z jednoho, což je super, ušetří nám to ingot a nemusíme používat to kladivo, že se nám to kladivo v podstatě nevokopává. Jasný, to je dobrý, to bychom mohli někdy do příštího dílu třeba udělat víc těch plátů. Jo. A udělat si konečně lepší čestky. Jo, no. A pak tady máme Crusher, což je v podstatě zase věcička taky právě na tu energii, to jsem ještě nenapojoval. Mm-hmm. Ten Crusher, to mám zase dojem, že je zase věc, která předělá, jo, je to tak. Stačí třeba, když tam máš bone, hoď tam nahoru bone. Já nemám. Nemáš? Nemám, tak, já jsem ji už uklidila. Počkej, já mám hunting backpack, tak já tam mám bone, tak stačí, když já tam hodím teda jeden bone. Takže když vyměníme teda ten Crusher místo třeba kompaktoru, který už se koukám teďko taky jasný, nabíjí. Jasný, plní. Už se to nabíjí, to je tou energií z toho sluníčka. A hodíme tam jeden bone, tak díky tomu Crusheru se nám z toho stane bone meal. Aha. A ještě, ještě k tomu víc. Ty kráso, z jednoho máš jo jeden. Právě, ještě z toho víc, než jako by bys měla mi normálně. Takže to v podstatě tyhle ty, všechny ty přístroje, ty bychom si tady mohli teda nějak jakoby potom nějak rozesejt, jsou celkem jako dost užitečný. Protože my to máme od začátku dělaný tím stylem, že z jednoho máte jenom jeden, ze dvou máte jeden, ale tady máte prostě z jednoho, že už... A tady máš bioreaktor. Jo, a to je zase taky prostě věcička, která vytváří energii pomocí... Saplingu. Ano, nebo seedů a takhle všeho možného. Tak to se bude líbit mě, tam budu aspoň plácat všechny stromy, co mám. No, anebo tady máme ještě s tím dynamo, to třeba vůbec nevím, co třeba je. To ti třeba ani nepovím. Jo, počkej, to vytváří taky energii, asi jo, koukám. Z koulu nějakýho. Jo. To je, to třeba to jsou taky různý věci. A tady máme Powered Furnenska, což je Furnenska, která je napájená taky tou energií. A dělá, že tam můžeš dát dvě věci. Jo, právě, že můžeš tam dát dvě věci najednou. Tak a pak tohle tady nějaký ještě Atomic Reconstructor, ale na to jsem trošku moc nepřišel, co to v podstatě je. Jo.
tam v podstatě musíme jí zapnout teprve redstoneovou torčkou a mám dojem, že to je něco s nějakýma krystalama, ale na to jsem teda moc jako ještě nepřišel. Ok, to nevadí. Takže je to tady opravdu hodně. Ty pokročili jsme, jak tak koukám. Jop. Husté, husté, to by se mohli fakt do příštího dílu se s tím trošku pohrát a někam to zasadit do našeho baráku, taky bych ho už mohla někdy dodělat. Ale to se mi nechce. Věřím. Možná bychom si mohli dát ty solární blbosti, ty panely. Ano. Bychom si je mohli dát úplně všude nahoru a z nich takhle ty trubky, no. A to by se mohli. Ale ty trubky, ty budou takový jak pěst na oko. To je pravda. No nic, já už to tady asi ukončila. Jo. Co ty na to, super, takže doufám, že se vám to líbilo a další díl bude určitě u Wendy. A mějte se krásně a čus. Čus.